Čaute lidi, zdraví vás Majker.cz a vedle mě sedí kolega Desperado Games! Hola amigos! Já mám Desperado Games, to je... Ne, David. Desperado, no. Jo. Takže já vás teda vítám u našeho třetího let's playe z FIFA 14. Chceme se předem omluvit za to, že jsme tak dlouho nenatáčeli, protože Majker měl různý trenály a takové věci a já musel jezdit po rehabkách a takový ty důležité věci. Musel jsem za doktorkama na vyplnění trenek, podpisů a tak. Ne, já si srandu. Dneska toto let's play bychom chtěli, aby jsme měli Marco Reuse a chceme poděkovat dalšímu jednomu, doufám, fanouškovi za to, že nám napsal další komentář, že si máme koupit toho Samasu neboli toho Negra. Tady je, tady. Ano, tady ho vidíte, tady už u toho globální, jak vidíte globální síť přestupů, tak tady vidíte Negra. Tak. Jo. Takže dneska nás čeká Hull City. No, dneska budeme hrát proti Hull City a nastavíme si ještě sestavu. Jo. Minule jsme nedělali, nastavíme teď sestavy. nevím, teď vůbec nevím. Jo. Nevadí, jdeme se kouknout na sestavu. My si s váma nechcem. Takže čeká nás Hull City, už první ligový zápas. No, první ligový zápas, takže doufám, že už to budete víc fandit nám a věřit nám, že to vyhrajeme. Já myslím, že už jsme tam nastavili. Takže necháme tam Čecha, to stačí, jo. On stačí, může hrát proti všem, Čech proti všem. Ne, zrovna. Čech může být v útoku. Čech proti všem prostě, no, ten umí všechny pozice. Čech, jmenuje 4, Cahill, Bernard. Já bych tam měl koule. Koula? Koule, no. Koule pravý nebo levý? Koule oboje. Jo. Levý koule. Levý koule. Ramirez, Lampard, necháme Lamparda, Juanka, Šurle, dobrý. Van Ginkel, necháme ten mladík. Dobrý. Já myslím, že jsme to vyměnili, že jsme to tam dali. A i předtím. A Kalasa máš pravé obraně, nebo to máš pravé obraně? Ivanovič. Hej, tak dej tam proti Hull City, bohatě bude stačit. Aspiku. Ne, ten hrál minule, Kalas tam ještě nebyl, ne? Nebo Kalas tam byl. Ne, Aspilicueta, ano. To Kalas. Dobře. Máme Kalaso. Kalasa, počkej, tam ještě. Proti Hull City to stačí, ale normálně, kdybychom ještě dali slabší. To znamená, že tam nedáme Torresa, třeba Ba tam dáme, nebo... Ba? No, třeba. Jo, Ginkela by tam ještě nechal. Ten tam moc ještě nehrál. No právě. Šurl. Nechat. Zvoní už. Jak jo, já jsem spokojený se zálohou. Dobře, obrana, ukážku místo Kokeho. Dva mladý. Kde Koke? Jaký Koke? Jsi říkal Koke, co jsi? Ne? Kehy, jo. Že změníme, že mi tam zkusí podívat na nějaký jiný. Dva mladý tam máme. Bo... Jak kde jsou dva mladí? Počkej, no, je mladý. Má 27. Piču. Takže tam dej toho. Dej tam Ake nebo Christensen. To je nejlepší Christensen. Necháme v Brazilu. No, tak počkej, dej tam. Ne, to je záložník. Aby nechal věnovat se zálozem. Aby byl později lepší záložník. Ake, jo, tam nebyl. No, Ake, dobrý. To mám vyzkoušeno, mám ho v reálu. Dobrý. Jdeme na to. Takže jdeme na to. Já zase budu komentovat. Uvidím, jak to budu komentovat. Úplně jsem zapomněl, jak jsem to všechno říkal. Takže snad si na něco vzpomenu a jsme domácí, ne? Jo, my jsme domácí, kámo. My budeme modří. A jdej, no takový ty posraný, hej, takový ty, no. Ty prostě jako... Ale ty posraný, vole, vypadá to jak popelnicový dresy. Z kontejneru vytáhli, vole. Taky si kámož vytáhl kopačky, vole, ten má těch chrobák, víš co? Ty najky, vole. No, z popelnice našel, vole. Ty vole, jsem chtěl připojit krám k fotbalu a našel si jakýsi Nike z popelnice, vole. Takže, jdem na to, takže já vás vítám u zápasu Chelsea versus Hull City, neboli Hull City, přes dívkou Hull City. Stadion Stamford Bridge.
Ano, Stamford Bridge, já to fakt řekl dobře. První ligový zápas, ano, Chelsea versus Hull City, tady vidíte, jak se všichni čumí na ty, na kouli. Tady je Šourek. Šourek na příjmu. A já On je kapitán, ty vole. kapitán týmu je moje dobré. Tady je Juan Mata. Jo, Juan Mata, to je jedno. Tak, tady si hodil mísu kamenušky, vole, tak. Ahoj, ty budeš uprdele. Čau, ty do prdele. Tak, dobrý. Tady naše sestava v braně Čech, v braně Kalas, ve středním brance Terry, Ake, Cole, Ramirez a Lamarem. Dobrý. Takže ještě jednou. V obraně Kalas, Terry, Ake, Cole, v záloze Van Ginkel, Lampard, Ramirez, v Hull City Graham, Koření, Brada, El Mohamedi. Gram. Takže jde se na to Livermore. Tady je Ba. Ba se snaží sám, ale nakonec se rozmyslel přihrát dozadu Juan Matovi. Juan Mata. Mata se pokouší, ale nakonec přihrál Baovi. Dobrý. Tady Huddlestone, ne, Brada tady. Jo, tady teďka je Brada, dobrý. Brada, David, Davis Koření. Co teď utíká Brada nebo Koření, jde. Jeda, a tady je Van Ginkel přihrává Juan Mata na zpátek, jo, a tady Juan Mata znovu, ano, tady se to snaží obkličkovat, tak, přihrává Baovi. Ba se snažil přihrát do zpátek komu, ani nevím komu, ale nevládla se mu přihrávka. Jo, El Mohamedi, ale Ashley Cole, tak, Ashley Cole, já si pletu Erikou, to je z Montrealu, ok. Erikou. No, to jsou jinčí koule, to ještě. Koule. Jsou koule z hokejkou. Tak, takže tady Ake, Kalas, přihrává Juan Matovi. Juan Mata se snažil obehrát, ale Brada zebral mu balón. Van Ginkel zebral mu Rosenior. Normálně. El Mohamedi přihrává Roseniorovi. Jak se to jmenuje? Tak nějak Livermore. El Mohamedi. No, ne. Tak, Juan Mata. Koření! Výborně Koření, do běhu přijel Gramovi, ale Gram to nestihl se ani se pořádně rozběhnout a obrana si s ním poradila. Tady bude kopat roh, Brada bude kopat roh. Tady ale Afroman, no, to je prostě mikrofon, budu říkat. Huddlestone. Co? Huddlestone. Jo, Huddlestone. Tam na fotce vypadá, vole, bez vlasů. Koření, Mohamedi, ale tady už s ním záloha pohrála. Jak říkám, fakt po mnohé době komentuju, tak doufám, že se mi aspoň smějete. Huddlestone, Afroman, Ramirez, Juan Mata, ale tady nepovedená klička Juan Mati a Brada mu bere balón. Brada, dobrý, takže Kalas mu zebral zase balón a se dál. Takže Kalas tady se zkouší, ale tady se mu nepovedla klička a Brada mu zebral balón. Davis přihrává Grahamovi, neboli Gramovi. Tak Graham, neboli Graham, si pěkně vychcel. Tak jo. Tady jde Juan Matu, který plánuje přestoupit do Manchester United, ale zatím ještě zůstává v Chelsea a zvažuje, jestli tam půjde nebo ne, ale podle pravdy je v Manchester United. Tak, tady je Livermore, ten má pokakaný trenky, včera si myslel, že jsou trenky čistý od čokolády, že jsou jenom takhle, ale bylo to prostě od hovna. A nakonec se zjistila babička, když prala jeho prádlo. Takže tady je Ba, který má plešku, ale přemýšlí, že si udělal vlasy, ale těžce o tom pochybuje ještě, protože se mu líbí pleška.
Afroman ten si nikdy neostříhá. Tady brada, neví proč, mu narostla velká brada, nevím proč, i koření, má rád, víte, sojové omáčku, všechno, ne? Grilovací koření. Ashley Cole nádherně přihrál. Van Ginkel, mladá legenda Van Ginkel. Přihrál, ale tohle šlo úplně pryč do Davise. Graham, ale Graham fakt má jenom ten Graham. Ne, tak a tady vidíte, jak úplně tady faulovali jsme úplně toho Grahama, nebo co to bylo, já si srandu, on fauloval nás a tady už Chelsea už kopal, a Kalas přihrává Juan Mata se rozmýšlí co a jak, ale Juan Mata, 25letý týpek s fousama, který si stříhává, si ostříhává vousy, ne kecám, říká taky srančky. Takže, Livermore, tady Klas, sladčí Klas, ne, zelní, tady, takže, Lampard tady sám, že byla, Lampard nedává gol, tady jste viděli, jak Bamu nádherně přihrál a Lampard se netrefil do brány. Takže to je Neuer. Tady Mohamed, ale tady se pohádali o autu a nakonec bude házat aut. Vyhul si ty. Neuer centruje do prdele, protože Kalas to zachycuje, to se mají předpovědět už. Brada. Nestíhá. Ne, to můžu říkat u Lamparda. Ryba. Ano, ryba. Takže Mohamed Ali. Ale tady koule zebrali balón. A Lampard, nestíhá, nestačí, no netka po sebe, nestíhá. Tak, Livermore. Afroman Huddlestone. Počkej, oba. Piče, ten tam sere, vole. Trenér Chelsea, Co? Dobrý. Ale tady už je výtečná šance, ale Terry prostě výborný zákrok, ale tady už vidíme Ba tady obkličkovává, ale bohužel tady fingure piča. Tady prostě hovna. McGregor odkopl míč z brány, tady je Van Ginkel, ale to už je offside a brankář má míček. Ramirez, Dobrý. Ba, Ne. Juan Mata. Dobrý, jsem zpět. Takže jsem zpátky, bolí mě ruka jak prase, taková ta levá, ta co mi přijel motorkář. Dobrý, tak. Takže jsem zpátky, takže... takže... Juan Mata nádherný gól, ale to byl faul! Figueroa! A je prostě kopel, no. Kopl do maty, do prdele. A že by? Ale do prdele. Takže Lampard dá gól, podívejte se. To jsme se naučili s Lampardem dávat góly, úplně dobrý. Tak. Vidíte malým gól. Já jsem mohl centovat, no. Nevadí. Takže tady Gregor, debil. Tady ten faulovajer, ten debil negrovský vole, co utíká jak slepice před ohněm. Tady Brada. Brada se žlutýma to jsou mé oblíbený kopačky. Mám moje oblíbený kopačky, ta Brada. Brada. Livermore. Brada. Poločas.
Pak žárat hlasu. To je sranda, takže poločas, Hull City a Chelsea zatím 0-0, Chelsea se snaží, Baje sám, ale sere to, takže ho vystřídá Lukaku nebo Eto. Co se udělá hned? Takže Eto. Jo, William. Eto a Williana by tam dal, a Williana dáme Sos, no. Až potom. Jo. Podle toho, kdo nemůže, zatím všichni jenom ten Mbappé je místo Eta. Takže Jo. Eto už se tam nachystal a už tam je. Jo, takže Van Ginkel. Já jsem dement. Promiňte, ale jak jsem vám říkal, že mám jednu ruku, a mám obě dvě, ale jednu mám nefunkční, protože se mi stala nehoda, tak ale je to až na někdy jindy, až se víc poznáme. Takže Lampard nestíhá, nestačí. Výborně. Eto zpátky nahrává Lampardovi, Lampard je a Šourkovi, Šourek Ty vole. ne, Šurlovi. Tak, Faul. ty vole, Takže tady vidíme faul, ale bude to dohoda. já si to neuvědomil. Byl to Van Ginkel, který fauloval, tady vidíte ten skluz. Takže byla to výhoda pro Hull City. Bude odkopávat Davies. Na kořena. Ale tady už sám Graham a tady Čech odkopl nohou, ale výborně. Mohla být první šance. Já si můžeme zopakovat záznam. Krásný dloubáček a pěkně Terry se tam nasral. Nasral se s ním a Čech vyběhl. Kalas. Foul, ale tady ty vole. Ramirez, ne. Tak jsem tady, já se omlouvám, že mi to zrovna chytlo, když natáčíme let's play. Jenomže ta změna tlaku a tak prostě na tu ruku je hodně nepříjemný. Dement. Ale teď jsem si dal prášky, takže by to mohlo bolet míň. Doufám, že to zabere aspoň do konce let's play. Takže Kalas, Van Ginkel, Dement. Posrat s ním, vole. Hovna. tady Kalas, Jo, centr je úplně dobré. budeme říkat Williamovi Ferrari. Jo, Ferrero Rocher. Ferrari pro plišový nezmarí. Takže Rosenauer, Livermore, celý moje. Ne, Rosenauer a ten, že, ne, to je Senior. Gastranný rozhodčí negr, vole. Rosenior se to píše ten jeden hráč a já mu budu říkat senior. Doufám, že to nebude nikomu vadit, já myslím, že takovým popelnicovým hráčům nebudete vadit, si myslím. Kokot. Možná tak nějaký retard nemocnej. Takže Juan Mata, ne, já se srandu. Samozřejmě nemyslím ty, co zrovna bydlí ve Hull City a fandí o Hull City, ale myslím nějakých třeba z Čechů, kteří fandí těm významnějším týmům. Graham, takže neboli Graham, to je takovej, to je záložník nebo útočník? Nevím, Je spíš zálozená. možná. Tak možná je Graham ne, Faul. to je útočník. Takže Graham to je útočník, celkem snaživý útočník, akorát se mu pořád nedaří se dostat přes Chelsea prostě přes obranu Chelsea. Ale máme to... Co? Jo, dobře. Máme to pořád na profesionála, takže se nedivte, že to zatím 0-0, protože to je pro nás těžký a no, hlavně pro Majkera, pro mě ne. Já to jenom komentuju, ale Majker to hraje, protože má obě dvě funkční ruky, úplně zdravý, takže hraje on. To se pěla z prdel. Takže pro Majkera je to celkem obtížný. Další obsah. Takže se nedivte, že to nějak třeba failí, nebo že to je zatím 0-0, ale doufám, že vám to nevadí, aspoň se Majker naučí
líp hrát fotbal, FIFU. Fotbal už umí. Mám 14, vole, to je tady složitý. No, v té 14 je to taky komplikované, no. Perá, No, reál. Kalas přihrává do běhu Van Ginkelovi, ale Van Ginkel je, ale to byla šance Van Ginkel, kdyby ten získal ten balón a vybojoval si ho, tak by aj dal gól, ale tohle byla přihrávka úplně do prdele prostě a Juan Mata to nestihl zpracovat, nestihl ani Šurl, Šurl? Aha, tak promiňte, Šurl to byl, ne Mata. Takže tady center bohudík, tady center se vůbec nepovedl, takže Chelsea může být v klidu. Kalas háže out na Terryho, Terry centruje Koulemu. Koule přihrávají Šurkovi. Ne, Šurlovi tomu nebudu nadávat, to je borec. Ježišmarja, střídá někoho. A Van Ginkel, určitě já budám tam Ginkel, tam poje William. William a Oscar, kámo, to bude posledná kráva pro ně, pro vyhůzku. Oscara místo Šurla, no, defenzivní. No, William umí. Jo. Takže zatím se střídal teda ten Bám, za něho se vystřídal Eto a teďka se bude střídat místo koho, ten Šurl tam teďka půjde do základu, neboli prostě na hřiště. No už tam je. Jo, a teďka se bude střídat, ne? No, teď tam půjde William a Oscar. No, aha jo, William a Oscar, promiňte. William a Oscar tam půjde a místo koho? Oscar půjde místo Šurla. Oscar půjde místo Šurla a William místo Šurla. Ne, počkej, William. Kurva. Jo, Van Ginkel půjde místo... Jo, Van Ginkel místo prostě... Oscara. No, jo, Van Ginkel místo Oscara. A William místo Šurla. Jo. William místo Šurla. Dělám, si dělám, vole. Tady bylo úplně zmatek a přihráli to úplně do prdele. Takže tady střídání Boyd za koření a Šurl, jakože co týče Hull City, tak prostě za koření se tam prohodil ten Boyd, nebo jak se jmenuje? No, Boyd a za náš tým se místo, počkat, jo, místo Lamparda šel William a tam, no, místo tam jsem dal Šurla, místo defenzivní. No. Prostě místo Lamparda, prostě Lampard a Van Ginkel šel na střídačku a přišel tam William a Oscar a hotovo. To je diskuze. Doufám, že nás rozumíte. Takže Ake hlavičkuje, ale špatně na Chestera, protihráče neboli, no, takže ale Šurl nedomyslel, jak má přihrát Etovi Brada. Juan Mata přihrává špatně na protihráče. Tady ale byl faul. Tady Terry, Brada no, špatný skluz na Matu. Tady Kalas bude přihrávat Juan Matovi, Ramirez přidá Oscar, Šurl, William, ze střídajdy přišel William přihrává Koulemu. Koule centrují, ale tady špatně hlavičku, alebo tam špatně hlavičku. Jo, Eto. William, fauloval. Toto už asi nijak dopadne, to bude asi remízový stav pro Chelsea. Ale tady ještě šance Boyd, ale tady Čech výborně zachránil teďka Chelsea. To mohla být příležitost pro Hull City a Hull City mohla výst 1-0, ale piču, ano. Takže Gram ne. Gram by doběhu přijel Boydovi.
Boyd, balonek, Boyd, ale tady úplně luxusně, Ake, tam zakročil, takže stavě 0-0, napínavý zápas jak prase, ani moc nestřel na Hull City branku, ani nemoc střel na Chelsea branku, pořád se to válčilo v záloze většinou, ale útok byla taky někdy jsem tam šance, ale buď golman nebo obrana zachránili, takže 0-0, Hull City se strašně moc snažila zaskorovat proti Chelsea, takže 0-0, ano. Tady vidíte, jak Petr Čech úplně zakročil, tady bylo fakt málo lidí v útoku, ale většinou golmani výborně. Šance Tady, Davies. no, tady byla šance Davies úplně skoro, Zákrok chyběly Gregor. centimetry, no, takže tady Gregor taky výborně. A faul zakročil. Ramirez. Zákrok Petr Čech. Tady Boyd, ale Petr Čech Další nádherně šance. zakročil. Tady Graham, podívejte úplně sám, Graham na Čecha, ale Čech úplně nádherně zachránil. Prostě Čech, výborný brankář. Tady úplně chyběly centimetry. Takže nejlepším hráčem byl Takže, Tomáš Kalas z ano, Chelsea Tomáš a Kalas z Chelsea. největší výkon vypracoval William. Každopádně góly 0-0 Takže muž zápasu je Kalas a hodnocením 7,2. ano, s hodnocením Ehm, 7,2 a nejlepší výkonnost William. William. Doufám, že to tak říkám. Každopádně Hull City vyhrává ve střelách Ano, 4-2, ano. střely na bránu 1. Takže Hull City mělo víc procent držení míče, 51% držení míče přes polovinu, než to ani tu polovinu neměla Chelsea v držení míče, takže to bylo hodně snaživý, pro co se týče Hull City, ale zase tady vidíte obranecký zákroků má o hodně víc Chelsea než Hull City. Hull City měla slabou obranu než to Chelsea, výborně zachraňovala fauly, spíš Hull City 4 fauly než to Chelsea, takový ty 2 nevinný fauly. No. A žluté karty nejvíc mají Hull City. Ano, o hodně Červený. majou, ano, 1 no. Takže Červený karty nic, zranění nic, offsidy hlavně Hull City a Chelsea vůbec. Ano, Rohové City, kopy, 3 rohové kopy, no. A přesnost střel byl nejlepší Hull City. Hull City a Chelsea má přesnost střel, bohužel 0%. Doufám, že to pochopíte, je to na profesionála. Přesnost přihrávek, Hull City 82%, Chelsea 70%. Takže byli lepší. Takže 0-0, bylo to napínavý. Chelsea víc bránila a Hull City víc útočil. Každopádně... Takže tady už skončil zápas, takže já se zase zpátky vracím místo likvidátora, komentátora likvidátora se vracím zpátky na Desperáta. A mám tady kancelář a Royce. Takže Potvrdil a nemám. počkej, prvně. Máme malé. Peněz, jo. Tak tady váhat. Prodat. No. Tak my dáme váhat a potom 9 milionů. potom ho potvrdíme toho Reuse. 9 milionů. Musíme napřed někoho prodat. Což je celkem bude obtížný. Jo. Takže my se omlouváme, my se omlouváme strašně moc. Dobrá, ukáž kolik. Ne, ten ne. Tenhle, A jak si to tady ten banking girl. A ten je málo, no, ne. My máme hazarda, vole. Ty vole. No, tak to přijde. no tak musíme někoho prodat, tak ty golmany Torresa. prodáme. Torresa prodám. Není na prodej. Nevím proč. Klikni na něj. A dej. Ty vole. Potom do piče půjde. Potom podle Ba není piče, na no. prodej. Báky, no. Oscar Prostě my se chceme prodat. my se strašně moc zamlouváme, ale nemůžeme přijmout nabídku pro Ale můžeme Reuse, prodat tady toho. protože... Můžeme prodat tohoto. Belgičana. jo, De Bruyne. Tak my prodáme De Bruyne, doufám, že vám to nevadí. Bude místo něho, stejně jako tam bude Reus, takže to bude o hodně lepší. Takže máme tady scoutinga. No, bohužel Reus nepůjde, protože nemáme na ně dostatečně peněz. Lukaku fakt ne, to ne.
Stejně dali málo. Prostě nás stejně dali málo. Reus, prostě, my jsme ho fakt chtěli Reusy, jenomže Reus je prostě, prostě nemáme ani prachy, musíme první prodat hráče, takže až prodáme nějaký hráče, tak hnedka přijmeme, nebo hnedka zařídíme to, aby prostě Reus šel za náma do týmu. A můžeme udělat toto. No co? Víc kešu. Takže počkej. A jo, když mi dáme celkově víc cashu, aby naši hráči prostě stáli víc. A aby jsme víc vydělali, koupíme Reuse a máme ještě koupit toho Negra. Ještě pár, ale 14 můžeme. Tak ještě trochu a budeme mít Reuse, takže bychom to ještě dneska sfukli. Ten to není moc. A snad to není moc, co jsme teďka dali. Kurva. Ty vole, ty mi se 1 litr. Jenom jeden. To je náš vole. Reus musí být náš vole, náš vole prostě, to je, prostě musíme splnit přání, co si přál náš fanoušek, nebo doufám, že fanoušek, takže musíme prostě zvládnout. To musí dva. Prostě musím mít Reuse. Kolik vole, že se to vlastně stalo. Dneska asi 42 milionů. Tak to bude, jo, to půjde. Doufám, že už to půjde, no. 42, takhle. Teď nám zbývá jenom pár tisíc korunek. Mhm. Nebo to tam je. Tak, takže máme Ej, Marco náš. Reuse. Damn. Je to tak? Přichází nový her. Přichází váš vysněný hráč, co jste chtěli, spíš co jsi chtěl, aby jsme koupili Marco Reus, je v našem týmu a hnedka ho vyzkoušíme v příštím zápase. A, Mělo by to tak být. jo. Tak, Aby má si- zlatý atribut, takže Já myslím, no, zlatý atribut, takže to nebude žádný problém. Reus to tam pěkně dá. a Typnu si, že- sestavu změníme až dalším. No. A další, koho bychom chtěli koupit, Je je Samasa, Negr a ještě jsme se dohodli s Majkerem, že aj budeme kupovat ty, co budeme chtít my a nejenom vy, i když vy určitě nám pište, koho byste chtěli, vám dáme přednost, když nám napíšete, jak si máme koupit hráče, hnedka tomu dáme přednost, ale aj si koupíme toho, kterýho bychom chtěli i my. až přesně 8. Takže plánujeme si místo Torrese koupit nějakého lepšího útočníka, který by se trefil do branky, kterého má dobrou elitu, aby se prostě trefil do brány, no. Prostě do šiby a takové různé věci. Teďka chvilku počkejte, tady Majker má hovor a musí se vyřídit. Takže tak. Kurva nejvolej do piče. Jo, ahoj, Debil jeden. jo, volal mu. Čuráku jeden, vole. Jo, Zabiju tě, to byl zase ten debil, jo? Jo, zabiju, vole. Ty vole, jakýsi ciganů pořád volá, aby donesl k němu železo, vole. Ty vole, to je jakýsi Tak omyl. už zase. Trubky ti nedonesu. Čuráku, vole. Chcipni. To je debil, vole. Tak řekl jsem teda zatím to, co chtěli, že místo Torresa bychom koupili nějakého s lepší elitou, prostě chápeš, nějakého dobrýho. Třeba Augiera, luxusní hráč. Místo Torrese bychom buď koupili Augiera teda, anebo bychom... Řekni to ty. Takže místo Torrese bychom koupili Augiera. Tož nemám co dodat už. No, Takže nebo Ibrahimoviče, já nevím, prostě se ještě dohodneme. Když tak nám napište, jestli byste chtěli nějakého útočníka, který se vám třeba líbí a my ho hnedka koupíme místo Torrese. Takže tak. A další zápas nás čeká Aston Villa. Ano, další zápas Aston Villa, to bude těžší už zápas, tam už jsou lepší hráči, tam myslím hraje Bent, to je anglicky dobrý útočník, ale to až na příště. Takže pro toto video by to doufám bylo všechno. Zase prosím vás lajky a hlavně komenty a odběry
Budeme strašně rádi, že když nás podpoříte takhle, budeme strašně rádi a hnedka se samozřejmě už dřív vrhneme na další video, protože už jsme si ten čas nějak zase našli, takže bychom zase třeba natočili. Takže děkujem za pozornost. A my se s vámi loučíme. Pro dnešek máme Marco Reuse a to by bylo úplně všecko.